Přátelé, zdravím vás. Co vám budu povídat? Dostal jsem svolení jet k vodě, tak jsem toho využil. Dneska je neděle. A týden chybí do zahájení dravců. A proto jsem se rozhodl, že by to mohl být dobrý týden, než všichni lidi sem najedou. Budou chtít chytit ty největší dravce. Akorát, že teď momentálně tady se sem jako žené, už jedna jako bouřka už je pryč a druhá je na cestě sem, a tak jsem čekal. Já jsem nechtěl zmoknout a nechtěl jsem chytat blesky na vodě, tak ještě chviličku čekám. Bude 7 hodin. A mám v plánu jet docela daleko, tak jsem to hned na začátku nechtěl jako podcenit. Tak radši čekám, protože se má ještě přihnat jeden docela silný déšť a bouřka. Takže to bude peklo, protože přijedu na místo hodně pozdě. Ale nedá se svítit. Takže vás budu informovat, tak se mějte. Tak, už jsem konečně vyrazil, jen tak je to tu krásné na tom hladníku. Je kouzelný, co? Kdo chytá tady v těch místech, tak chytá na nádherným fleku. Já sem nejezdím. Já nemám rád tak krásné místa. Jedu trošku jinam, sadím všechno na jednu kartu, a to vám povím ještě všechno. No, přehnali se dvě bouřky, tak snad už bude klid, mám to akorát, budu rád, když do tmy postavím. Biva. Přátelé, teď se mi stala neuvěřitelná věc, poprvé v životě. Už to nechci zažít. Annie spadla do vody. Normálně přísahám, jel jsem a normálně vedle lodi se mi vypláct 2 plus sumec jako hovado. Normálně úplně takhle tou ploutví, úplně takhle udělal. Vole, já jsem se léky jako kráva, ale jako kráva. A Annie spadla z lodi, ty vole. Do toho mi volala Lenka, ty vole. No to je masakr. Tady, ty vole, pod Zvíkovským mostem, vole. Ty krávo, já jsem z toho úplně hotovej, ty vole. Takže jsem Annie vytáhl, jo. A ty vole, bude tady. Poprvé, co mi v životě vypadla z lodi, ty vole, ale při jaký situaci, ty vole. Masakr. Moje, ty vole, masakr. Takže, než se mi vybije úplně kamera, tak vám ukážu. Jsem na místě. Přátelé, sadil jsem všechno na jednu kartu. Na přítok. Jsem na přítoku. Jsem na přítoku Orlíka. Je to tu úzký. Ryby jsem tu moc neviděl. A je pozdě. Jo? Ale i tak jsem vsadil, že by tady prostě mohly být ryby pěkný. Takže než jsem postavil, tak jsem si zavez pruty. To moc nedělám. Jeden je v korytě, druhý je na druhé straně. MBčko, Fishhammer, testovací bojový pro příští rok, snad. Ano, tam se hodila ryba teď, pěkná. Jdu to všechno rozbalit. Tak se mějte. Tak přátelé, mám za sebou první noc. Ráno, teď je 7:30. Tady prší. Přeprchá, zavez jsem montáž ráno, teď jsem to ještě kontroloval, nic, ryby tam nejsou. Občas se tady vyhodí velká ryba, jestli to je kapr, nevím, ale
pohyb ryb nulovej, na echolotu ryby nula. Takže jsem vsadil tady na ten přítok a vypadá to, že tu ty ryby už nejsou. A já budu muset asi zřejmě vymyslet náhradní řešení, protože je pondělí a zřejmě tady budu jen do čtvrtka. Jenže prší, takže se stěhovat teďko nebudu. Já budu se stěhovat, až přestane pršet. Nejspíš, ale taky se může stát, že ne, jako jo. Furt pípá telefon. Takže přátelé, jako zatím je to úplně jinak, než jsem si představoval. Úplně jinak. Ale třeba přijde nějaký záběr a všechno bude jinak, no. Tak uvidíme. Takže jsem dostal záběr a pěkný. Ležím si tady, poprchávalo. Tyhle ryba tamhle od té skály. Už je tamhle. A ví kam má jet, ty vole. Takže už já si za ní jedu. Asi jo. A když za to veme, tak jako vypadá, že to bude lepší ryba. Hala. A ta vlna tam. Tohle bude pěkná ryba. Já vím, co je tady kořenů, jo? Co je tady překážek. Ale jedu si pro ní, no, tak jsem na to zvědavý. Ty vám mám radost, hoši. Ale jak vystřelila úplně sem k tomu břehu. Ty vole, to bylo dobrý. Takže první záběr na dvě 20 mm kuličky MBčka. A ty vole, je tam. Ty vole, ona mi spadla. Ne, je tam. Je tam, hoši, ty vole, je tam. Ty vole, yes. Ne, ale chtěl jsem říct, že tahle výprava bude trošku jiná, protože budu chytat na malý nástroj, na menší. Tak co se ukáže? Nebude to žádná velká ryba. Nebo jo? Ty vole, tak co? Tak to je ryba jak debil. Ty vole. To je ryba jak debil. Já jsem ho jenom zahlíd. Ty píčo. Ty vole. Mně se klepou kolena, ty vole. Mně se normálně klepou kolena. Vole, to je ryba jak debilo. Ty vole. Ona vždycky byla takový výpady. Ty vole, pěkný kapr. Bojovnej, ale nízkej asi to vypadalo teďkon. Nízkej, bojovnej, zajímavá forma. Šupináč. Ale pak, že nepůjdou. Ze 3 metrů, přátelé, ze 3-metrový hloubky. Konkrétně.
ty vole. A tak tady máte zdolávačku, kompletní zdolávačku první ryby, to je hustý. To je hustý. A přestalo pršet, no, to je ještě hustější. Eduško, to je ryba, koukej se. Není to rybička, koukej, to je rybička. Vůbec nechce dát hlavu nad hladinu. Vůbec. Konečně. Koukejte, jestli to vidíte, jak malý dvě kuličky tam jsou. No to je ryba, ty vole, to je ryba. Tak, už ho nebudu trápit. A musím ho podebrat. Ty vole, on nechce. Má to docela za koutek, ty vole. Už bych ho jako chtěl... Teď už bych ho chtěl dát do podběráku. Jo, teď už bude. Teď už bude můj. Tak, chlapče, ty jsi mi udělal ale obrovskou radost. Ty vole. Ale první ryba, a jak hovado, ty vole. Jak hovado ryba, ty vole. Jsem král orlíků. Přátelé, jsem tady sám na orlíků. Nikdo tu není, ty vole. Já jsem úplně šťastný. A prostě bude to brát. Asi jo. Já nejsem blázen. Hrozně se mi chce na záchod. Na velkou. Prostě vždycky po každý rybě. Nebo ne po každý, ale většinou, když se nic neděje a pak přijde nějaká ryba, tak mě to prostě, já to mám propojen tady se střevama. A mě se vždycky chce na záchod. Takže já mám rybu v podběráku. Tu tam nechám, v podběráku ji můžu mít, za to mi nemůžou sebrat papíry. Já tu rybu tam prostě můžu mít klidně půl dne na to. Prostě to tak je. Samozřejmě tam půl dne nebude, bude tam 10 minut. Ale teď musím tadyhle někam si dojít na záchod. Ty vole. Nebo se mi roztrhne zadek. A pak to v klidu natočím a vyfotím. No, a takhle já to prostě mám, ty vole. Tak se z toho picnul. Tak to, přátelé, zase opět zkusíme. Pardon, škytám tě. Tak to zkusíme zase s prsním pásem na GoPro kameru. Takže po delší době uvidíte zase snad, neříkám, že lepší záběr, ale možná zajímavější. Budu mít volné ruce. Tak se jdem podívat na toho kluka, ne? Any. Jdem se podívat na toho kluka. Nebo na tu holku, možná taky. Možka si samozřejmě myslí, že někam jede. Tak hned nastoupila do lodě. Je tam? Jo, je tam. Aspoň, že tam je, to je dobrý. To je dobrý začátek. Hoši, tohle bude ryba jako telátko. To bude ryba jako tele. Tak. Ty vole, to je ryba. To je široká. To je široká ryba, proto bude těžkej, to už prostě vím. Povolím mu trošku cívku.
Minkovlasec mu povolím. Já trošku tady namotám kluka jednoho. On mi tady ošplou. Tyvo, co s ním udělám, tyvo, to je hrozný tele, tyvo, to je metrová ryba snad. Tyvo, co si já s ním teď tady provedu? To je metrová ryba, hoši, tohle. No to je ryba, jak debil. Tyhle, to je metrová ryba, hoši, tohle. No tak zas po dlouhý době zas budu měřit rybu, ty vole. Já málo kdy. Jsem opatrně. Já tu ploutvičku. Tak pojď, ty kluku jeden. Hoši moji, to je rybička tohle nádherná. Všechno máme připravený, kýblíček, vodička. Dokonce je tam i můra, kterou zachráníme. Kaprovi dáme napít. Je pěkně v klidu. Co teď s ním? Tak se na to podívejte. Koukejte, jak má ten háček. Nádherně v tom koutku. No jo, no. Tyhle, jak je hodný. No. Na tohle to vzal na 2 20, ale už byl odmáčen. Rychlá koule to MBčko, docela ty 20 mě překvapily. Oni tam docela vydrží. Tak. Ty vole. To je nádhera. Ty vole, to je něco. Nejde z něj nic. Tu nechám ještě chvilku. Takže mě kapřík krásně vohodil. To je nádhera. Přátelé, teď vám ho chci ukázat. Chtěl jsem si ho zvážit, ale já si myslím, že má 12-13 kilo. Ale myslím si, že do metru mu moc nechybí. Nenašel jsem metr. Ty vole, já ho přece jenom zvážím. Ryba jako bejk. Nádherný, monstrózní šupináč, krásná forma, dlouhá, ale široký, jak amur, jako válec neskutečný. To je něco. To je něco prostě. Koukněte se na něj. Na tu krásnou rybu. A já si ho přece jenom zvážím. Takže mám tady váhu. Vždycky ji takhle nejdřív zatáhnu. Ti vynuluju. Tak, jdem na to. Zlato. Já mu odhaduju 12. 13. Jo, tak to ani prd.
Hoši, tak za sakem má 16,40. Já myslím, že sak má kilo 80, ani ne. 16,40, 15,14. Ten má 14,60 kg, to je ryba k 15 kg, ty vole. Ty vole, jako on je, ty vole. Pojďte se na něj ještě jednou podívat, tohle přece nemůžu nepustit. Koukněte. To je monstrum. Kluku, ty jsi mě potěšil, hned první ryba, takhle nádherná. Takže jsi mi jako přišel říct, že tu jste. Že tu jste, že můžu být v klidu. Tak já budu v klidu teda už. Protože já jsem vás tam neviděl na tom echolotu. A o tom to je, když vás nemusím vždycky vidět. A už chce, to víš, já tady z toho saku, šánku, z toho se... Toho se jen tak nedostaneš, to musíš mít vysokou školu na to. No, pěkně kalná voda zakalená. Ty vole, toši, tak ono to půjde. Ono to půjde, ale já mám sak na rubě, ty vole, mám obráceně. To se mi jitrnice. Říkám, ale to je nějaký všechno, nějaký divný. Tak to vidíte. A zase začíná pršet. To je dobře, jinak prší. Když bouchají takovýhle ryby, bude v pořádku. Takže budeme počítat kapr první necelých 15 kg. Já jsem spokojený. To je bez debat. Takže jdu to naladit. On to ukážu. Dám si to tam zase sem, že vám to ukážu. Takže co já vlastně potřebuju? Já potřebuju olovo. Tady mám olovo. Já vám řeknu, co to je za olova. Jsou to ty nový nešácký olova. A jsem jako chtěl říct jako gramáž. 127 gramů, jo, 127 gramů. Olovo mi odpadlo, což vlastně bylo dobře. Já jsem to udělal, aby neodpadlo, jo. Jsem to dal úplně. To, tak. Uvidíme, ono je lepší, když odpadne, samozřejmě. No, nebudu vám lhát, že by nebylo vůbec špatné to tam takhle poslat, jo. Háček vždycky zkontrolujte. Lepí, jo, lepí. Ale koukej. Takhle už to rozmáčknu. Už to tam dávat nebudu prostě, no. Jdeme na loď. Tady máme ty poklady. Dvě dvacítky. Bez obalovačky, bez všeho. Žádná větší atraktivita navíc.
tentokrát. Řeknu vám proč a proč 20 jsem si zvolil. To jsem si zvolil úmyslně. Ty vole, kapříku. Za prvý, jsem na místě, kde vím, že se občas chytají amuři. Jo. Tak to hrálo rozhodující roli. 20. A 20 koule. A MBčko. Jo, MBčko prostě... Nechtěl jsem o tom mluvit, ale řeknu vám to. Myslím si, že bych tady mohl normálně i chytit amura, ale samozřejmě soustředím se na kapry, návazce mám na kapry, ale s tím, že jsem si myslel, že by to tady mohl vzít amur. Jedna věc. Druhá věc je ta, že je teď kompotření, je červen. Hodně ryb je vytřených, některý nejsou. A ty ryby prostě si myslím, že v tomhle období budou reagovat na menší nástrahy. Proto jsem zvolil 20 koule. Toť vše. Je to úplně jednoduchý. Začíná pršet. Já se úplně těším, až se tadyhle podívám pod ty duby. Tadyhle pod ty duby na hříbky, jestli tam budou nějaký hříbce. Já se na to úplně těším, tyjo. Mám to takový kousek, že to tam odvezu takhle, že se nebudu ani otáčet s tou lodí. Důležitý je pěkně potichu. Fakt jsem normálně si říkal, že bych tady dneska vydržel a přestěhoval se, když by nepřišla žádná ryba. Ale když přišla tady ta ryba, tak je to jasný prostě, je to jasný. Žádné stěhování nebude. Žádný stěhování. V žádném případě. Tady já to takhle po tuhle tu skálu budu pokládat. Nebo už to pokládám. Bez echolotu na blind. Teď už tak nějak vím, kde je hranka a kde je placka. Já to dávám jakoby k té placce. Na tu placku pod tu hranku. Těžko se to vysvětluje, když jste to tam neviděli. To nevadí. Není důležitý. Důležitý je to dobře položit. Tak, je to tam. 3metrová hloubka. Orlík. MBčko. Jedno obyčejné zakrmení a jdeme k domovu. Žádný backlead, nic. Nemusím tady backleadovat zbytečně. Tak tuhle rybu. Tyhle, já si ji strašně cením. Takhle na rozběh, jako já si toho fakt strašně moc cením. To je neuvěřitelné, protože vím, že v ostatní teď mám jako zprávy, jak to tady jako šlo na tom orlíku a ty záběry prostě nebyly. A když to bralo, tak brali malý ryby. Jako. Spousta lidí tady vyhořelo teď ukrutně. Tyhle, já mám takovouhle rybu, tyhle, to je nádhera. To je úplně luxus. To je luxus. Já koukám, že na tyhle záběry by bylo lepší mít tu kameru na hlavě. Protože vy teď skoro jako nic nevidíte.
musím jako celý otáčet. Tak, dobrý. Tak jen jdi. Tak super, mám to naladěný, ryba přišla, bombice úplná, tak jo. Jo? Jo, je tam ryba. Prdele. Jo? Hoši, je tam ryba. Ty vole, celou dobu to jelo ke mně. Celou dobu to jelo ke mně. Ty vole, co to je? To vypadalo jak odsaz od slunce, ty vole. Ty vole, to je nějak divně. To je nějaký divný, to bude amur, vole. To jde ke mně, ty vole. Jak blázen. Já to tomu radši povolím, ty vole. Ty vole, co to je? Ne, je to kapr. Je to kapr. A pěknej, ty vole. Pěkný, pěkný kluk jeden. Ty vole, ale jak to? Jak letěl ke mně, ty vole. Pěkný kapří, pěkný. Ty vole, pak že tu nejsou, ty vole. Krásný, krásný. Plně luxusní sedmikiláček, osmikiláček možná. Krásný kapřík. Tak ho podeberem. Tak pojď, kluku. Ty jo. Ze stejného místa. Ze stejného místa už. Ty jo, pěkný. No, ty vole, on bude mít 90 kg možná. Ty vole. Krásná koulička, ty vole, to je krásná koulička. No, to je nádherný kapřík. Ty vole. Krásně. Tak to je bomba. Tak koukněte, jaký krásný kapřík se mi povedl. Co nemá na velikosti.
tak má na kráse. Ty vole. Má chci pochytat všechny kapry tady, všechny. Má chci všechny pochytat, i malý, i velký. Ty vole, ten je. Počkej, hošanku. No ty vole. MBčko z ní nejde. Nebudu ho fotit, nebudu. Stál by za fotku, ale... než bych si to tu zase připravil. Je krásný. Je nádherný. Jdem ho pustit. Tak, hochu. A pošli dědu. Díky moc. No, přátelé, takhle to je jednoduchý, ta kaprařina. Není nic složitýho. Chytat kapry na orlíku. Umí každej. To není nic složitýho. A je na řekách. To je jiná liga. A chci ukázat, co si jdu dělat k jídlu. Jo. Tohle je, přátelé, domácí držková z hub, respektive z masáků. Já si to sem teďkom přeleju všechno. Já se samozřejmě pokydal. Bych nebyl já, bych se nepokydal. No, dobrý. Tak. Hruška, tady se zdala, viď? Si dej. Ty máš jazyk, ty vole. Ten má 20 centiáků, ty vole. Na tohle si dej ještě. A je brota, viď? To víš. To nám nadělil lesík. To víš, ta je dobrota. No dobrý, tak dík. Dík za umytí a já to jdu ohřát. To by bylo dobrý na to mít ještě ten zapalovač. Ty vole. To nevím, nemám. Tady není. Tak musí být tady, protože jestli nebude tady, tak to je ztracený. Ve mně hrklo. Už ho mám. Mám prsačky. Ty jsem si vzal, protože se s rybou 25 plus budu fotit ve vodě. Tak jsem si vzal prsačky. Přátelé, to je samozřejmě saranda. Jo. Klasicky to nezapálím. Ty vole. Měl bych mi ještě jeden zapalovač, tady ten je tragický. Takže polívka
Polívky už se kouří. Ale mám problém. Nemůžu najít prostě lepší zapalovač. To je docela problém. Takže asi vedle je kolega rybář, asi tam za ním zajdu a zeptám se ho, jestli by neměl zapalovač. Tak, teď se jdu obědvat pěkně. A pak to vyřeším. Takže přátelé, koukejte, žížala. Willis. Zkouším žíželu, mám tady rousnice, zkouším úhoře. A on tam uhořel. Tyhle, vypadalo to nadějně. Vypadalo to hodně nadějně. A jenom to roztrhalo žíželu. Aspoň se něco děje. Vůbec nic jinak to nedělá. Rousničko, makej. Henny, ty se zba podívat někde? Co jsi tam viděla? Já jsi tam něco? Ty furt chodíš tam k tomu sousedovi, viď? Rousničko, makej. Henny, ty se zba podívat někde? Co jsi tam viděla? Já jsi tam něco? Ty furt chodíš tam k tomu sousedovi, viď? To hodím jenom ke kraji teď. Jsem zvědavý.
Přátelé, mám tady krásno kapra s takovým lehkým příběhem. Asi tak před hodinkou, to ne, to kecám, před půl hodinkou jsem dostal záběr, zdolal jsem tak 6-7 kilovýho kapra, ani jsem mu netočil nic. Pustil jsem ho, napíchl jsem nový MBčko, odvez jsem ho tam, přijedu zpátky, 3 minuty. Krásná pomalá jízda. Tady ten nádherný kapr. Koukněte se, co vám teď ukážu. Má lehce přes 13 kilo. Koukněte se na něj. To je podvečerní, ale ono jako teď začala tmá, no. Akorát, ty vole. Je hustý, je dobrý, pěkný. A krásně bojoval, úplně nádherně. Takže super. Super. Obrovskou radost mám z něj. Takže můžu říct, že MBčko vede na fit nad Fishhammerem 4-0. Ale je pravda, že ty kapry chytám ze 3 metrů. Fishhammer má úplně na jiném místě. Nevzdám to, ještě celý zejtřek to budu zkoušet, pak to když tak změním. Takže jdu ho pustit. Jak vás znám, tak vy to budete chtít vidět určitě. Tak. Jsem celý zmáčený. Ten bojoval, tyhle. Tak jo, díky moc a pošli tátu. Pošli tátu. Tak přátelé, vidíte, že jsem ve vodě. Do vody jsem si vzal prsačky schválně dneska na tuhle výpravu, že budu chodit jenom s výjimečnýma rybama. Tak mám tady jednu výjimečnou rybu. Ještě jsem ji pořádně neviděl. Vážit ji nebudu, ale je nádherná. Proto jsem si tady připravil tenhle ten nešácký sak Retirner Sling. Přišel jsem na novou vychytávku, o který jsem prakticky nevěděl. A to jsou tadyhle ty suchý zipy. Za prvý si zapnete tenhle ten zip. Tadyhle do toho bazmeku, nebo jak to mám říct. A ten sak se vám roztáhne a hezky drží, takhle roztažený. Takže ten sak hlavně slouží kvůli tomu, abyste tu rybu bezpečně vzali a zase ji do ní vzali. Do ní položili. Je teda pravda, že se to musí celý rozepnout, já jsem se bál. To vážně musí. Tak. Rybu si zkusím, než mi uplave z toho. Než mi z toho ta ryba uplave, tak si ji zkusím otočit. Tak, takže ještě tam je. Víte sami, že moc tyhle věci nedělám, protože jsem většinou sám. Když je člověk sám, má to stížený. Já jsem taky trošku pohodlnej, nebudu kecat. Mám radši na té podložce tu práci s tou rybou, jo? Vyndám do podložky, zaleju vodou, můžu ji tam nechat. Ale tohle se mi líbí, kvůli tomu jsem si to vlastně koupil. A teď vám ukážu tu rybu. Tady chybí obrovská šupina. Obrovská.
Jinak by to byl dokonalej řádkáč, přátelé. Dokonalej. Oh. Ten kapr bojoval. Ty vole, jako já jsem ho nemohl dostat. Ke břehu šel, jakž tak, ale tady 10 minut, furt dokola. Je ukrutně rozbitej, odřenej. Je prostě vytřený ten kapr, jo. Ale to jsem ho chtěl jako vyfotit. Vůbec nevím, jak to udělat. No tak, jo. Je, už málem. Málem. Už jsem ho neměl. Ne, mě by to nevadilo, já jsem smířený se vším. Já bych ho fakt chtěl jenom zvednout. A on fakt nechce. Kapříku, ty vole, vidíš, že jsem tvůj přítel, ne? To nepoznáš. Tadyhle z té strany mu chybí už dokonce 3 šupiny. Já už jsem pár takovýchhle krásných ryb chyt. Mám pocit, že tohodla ne. Mám pocit, že takovýhle jsem nechyt. Takovýhle naprostýho řádkáče. V téhle velikosti si myslím, že jsem nechyt. Jo, tak to bude umění, pak si udělá fotku, to se asi nepovede. Jděte na něj. Jo, hoši. Počkej, vole, kam jdeš? Z tohohle bys neměl utéct. Jo, neměl, ten teče jako víno. Jak jsou vytřeny, jak jsou ty ryby vytřeny, tak je prostě masakr, co dělají, jo. Ty mají furt sílu, furt prostě ten testák v nich, to je jiný level prostě, jo. Tak koukněte, jestli se mi povede zvednout. Koukněte na něj. Na kluka jedno, i kdybych tu fotku nedokázal udělat, tak tohle je přece nádhera. Nádherný, úžasný kapr. Kapříku, já ti moc děkuju. Ten svatý Petr mi zase poslal tak krásnou rybu. Tak krásnou rybu. Z orlíka. Přátelé, opět z orlíka mi ji poslal. To je... Je to jeden z těch dalších klenotů, co tady plavou, a zase jeden z těch klenotů, o kterých si říkám, pak o těch dalších, co tady asi může plavat. Co tady asi všechno ještě může být. Tak, pojď, než mi utečeš z tohohle luxusního saku. Ale je pravda, že se tam dává a vyndává fakt krásně. Ta šupina mu chybí, je to velká škoda. Bomba. Tak, kapříku, díky. Přátelé, já to jdu teď vypnout. Jdu si nastavit foťák. A uvidíme, jestli kapřík tady ještě chvilku vydrží nebo ne. Ale zase na druhou stranu on je klidnej. On je v tom úžasně klidnej, takže hele, ono možná, že se to fakt má trošku zapnout. Jo, určitě. Já jsem to zbytečně moc rozeplý, takže jsem zbytečně riskoval, že mi uplave. Teďko mi neuplave, snad. Jo, a co je právě dobrý, tak teďko, tady ty dva zipy, na téhle straně suchý, tadyhle na téhle. Vidíte, až po roce jsem se seznámil s tím masakem, jo. To samý na druhé straně, takhle to zapnu. Tak a nádherně ten kapr v tom může odpočívat. Jo, a má tam prostor, jo. Takže tak. Jdu to vyfotit.
Hele, neuplaval mi ten kapr? To víš, že mi uplaval. Fotku jsem neudělal. Chtěl jsem ještě natočit pouštění a on se pustil sám. Prostě ta ryba v tom saku, to je konečná. Jo? Ta prostě je neovladatelná, takže příště to musím udělat nějak jinak, já nevím jak. Rychlej, než jsem si to připravil, ona byla 10 minut v saku, než jsem si to všechno připravil, tohle naladil. A teď už to mám připravený, takže já už si tam nechám i stativ, koukněte. Nechám ho ve vodě, aspoň podle toho poznáme, kdo pouštěj. I když vidím, že dopouštěj. A dost. Tadyhle podle tohohle bylo včera na suchu. No tak to asi vyndám teda, dobře. Tak to teda vyndám. Tak mi ho teda vyndej. Ten stativ. A co budu udělat, je přendat tenhle ten pravý prut na fishhammer. Ten házím zhruba do půlky řeky nad hranu, nad, to už jsem říkal, nad takovou hranu. Nedostal jsem tam jediný záběr. Levej prut, 3 metry hloubka, teď už tam bude víc. 5-0, MBčko versus fishhammer a už jsem z toho na nervy. Takže odvezu to na druhou stranu a budu to dávat ještě do menší hloubky než 3 metry. Zkusím tam najít nějakou rovinku teďkom přes deeper a uvidím, nebo rovinku, nějakou placku nám se vyhodil kapr. No. Malej, takže tak, půjdu jak na ní něco a budeme pokračovat v krasojízdě, přátelé. Takže byl jsem na obhlídce terénu a zjistil jsem pár zajímavých věcí. A našel jsem pár hub. Takže bude dneska vaření, přátelé. Bude vaření. A mám problém. Tady se mi asi udělalo ječné zrno. Nevím, jestli to vidět. Musím teď si vyoperovat oko. Protože nemůžu mrkat vůbec. Fakt mi to řeže úplně. A hrozně mi to vadí. Takže jdu teďkon. Nemám zrcadlo, takže budu nějak muset přes mobil. Nějak to budu muset vyřešit. A to mě jako docela trápí teď. Takže přátelé, zdravím vás. Mám tady nachystáno pro vás nějaký menší vaření. Dneska budeme vařit, co nám Orlík nadělil. Nadělil nám houby. Ty jsem tady našel v lese. A nadělil mi úhoře jednoho. Toho jsem chytil. On se možná ještě bude kroutit chvilku. Že dneska si uděláme úhoře s houbama. A ještě tam možná přidáme nějaký šmakulády. Ale to až během toho všeho. Takže v první řadě si očistím houby. Tady mám masáka, který se loupe. Takže si vloupu hlavu masáka. Ta hlava je prostě nejlepší, dám si takhle k tomu. Tady ta noha je teda úplně krásná, normálně nohy nejím, ale ne nejím jim, ale jako nepoužívám je, málo kdy, oni jsou tuhý. Tak aspoň tuhle půlku si vemu. Tady mám zbytek hlavy z toho krásného masáka. Ještě tam mám v záloze jednoho, ale to třeba v zítra. Jinak jsem teď měl kontrolu rybářské stráže tady na Orlíku. Tak jsme chvilku pokecali a tak. Tak, tohle je holubinka fialová, výborná houba, která se taky loupe. Nohu taky odstraním. Trošku ji loupnu.
Přátelé, prolez jsem to tady, ty houby tu prostě nejsou, jsem rád, že jsem našel tohle, proto jsem bral všechno. I ty holubinky. Ale jen tak mimochodem, holubinka je luxusní záležitost, výborná houba. Kdo ji nejí, škodí sám sobě. Protože nevíte, o co přicházíte. O tu nesmírnou dobrotu. Takže holubinka. Tady mám dalšího masáka, malýho, zase ho voloupu. Já vím, že lidi většinou tady ty houby třeba vůbec nezbírají. Pro mě jedině dobře, já kolikrát chodím po lidech a sbírám ty houby, které oni nezbírají. Mám z nich stejnou radost jako z hříbků. Tak a tady máme dva hříbky, dubáky, ale bohužel už prostě na omak cítím, že to bude hodně špatný a už to vidím. Dokonce to tak i je, opravdu nevím, jestli to je vidět, ale sebe víc bych ho chtěl, ale prostě vyhodím ho. A tady mám druhýho. Není tady furt něco řeší. Noha bude určitě červavá. Už jsou to takový jako hřiby, který tady někdo to tu sbíral a tyhle jsou zapomenutý, jo. Takže doufám, že z něj něco vyřežu. Helejte, přátelé, tak tadyhle z toho vyřežu. Koukejte, ten je zdravej. Je tam pár chodbiček. Nejsme žádný modelky. Takže to nevypadá vůbec zle. Nějakýho červíčka. Jediný co, tak vyhodím tadyhle od té nohy červavý. Ten zbytek. To bychom měli houbu. Houbu máme připravenou, očištěnou. Zbytek dokrájím. A teďkon si tady, přátelé, nakrájíme tohodle luxusního úhoře, kterýho jsem chyt včera večer na Rousnici. Jo. A dneska poprvý ho budu dělat takhle, jak je. Normálně ho stahuju a tadyhle ten lem ze spoda i ze zhora, ještě když je stažený, tak celý vytrhnu. A zbyde vám tam čistý maso. Ale dneska nemám na to kleště a vím, že se to dá připravovat i takhle, s kůží. Tak si to uděláme s kůží. Takže nejdřív úhoře musím nařezat. On se mi asi ještě bude kroutit, je to dost možný. Přátelé, důležitá věc. Určitě spousta z vás to zase zná, ale někdo to znát nemusí. Úhoř má jedovatou krev. Jestliže máte nějaký zářezy na ruce, nějaký praskliny do krve, nedoporučuju na toho úhoře ne šahat, ale nedoporučuju se dotýkat těch krvavých míst. Z vlastní zkušenosti bude vás to pálit 2 dny. Já jsem to uhoře vykrvil. Dělá se to tak, že ho propíchnete tadyhle u ocasu ho propíchnete a když ho zabijete, tak ho propíchnete potom a necháte tu krev z něj vytéct. Takhle mě to naučil táta, dělám to od jak živa. Neměl jsem s tím nikdy žádný problém. Možná, že spousta z vás to zase dělá jinak, já to dělám takhle. Takže si ho nařežu i s tou kůží, jak jsem již říkal, aby se samozřejmě líp propek, abych ho nedělal v celku, samozřejmě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, tadyhle ten díl skoro nemusím počítat, 6. Ale jako super. Tak, to bychom měli úhoře. Úhoře a on tam uhořel. Tak, teď se tady podívám do kouzelného kufříku, kouzelníka Pokustona. A pokusím se zde najít nějaké luxusní další záležitosti. Že jedna z těch luxusních záležitostí
bude rybí omáčka, kterou jsem si přelil, abych toho netahal celý litr. Ale hlavně tady to extra panenský olivový olej, který v tom už není dávno, je v tom normální obyčejný olej, protože extra panenský už došel. Je to si sem takhle krásně naleju. Jenom taková věcná. Úhoř je mastná ryba. Jo? Takže on sám o sobě trochu toho tuku pustí. Ale ten zbytek nám vysajou houby. Jo? Oni taky sice pustí vodu, ale taky je zároveň vysajou. Takže tím jsem chtěl říct, že tam dám trošku a pak tam když tak přidám podle potřeby. Tak. V kouzelném kufříku kouzelníka Pokustona se nachází další menší krabička s kouzelnýma ingrediencema. A jedna z nich, kterou teď budu potřebovat, je sůl. Potřebujeme trošku toho úhoře nasolit, aby se začal hýbat. Ale on už se nezačne hýbat, což je dobře. Moje mamka, ta byla vždycky vyřízená z úhořu. Protože se jí to hýbalo ještě na pánovi. Jo, takže ta z toho byla úplně vždycky hotová. Myslím si, že nám ta kůže při tom vaření praskne. Takže ji nemusím nařezávat, jo? Takže ji nařezávat nebudu. Tak a přátelé, teď mi držte, ale opravdu držte palce. Protože mám jediný zapalovač, je kamínkovej a hrozně špatně škrtá. A mně se teď musí podařit zapálit plyn. To bude ze všeho nejdůležitější. Protože my taky můžeme skončit s vařením za rázem, jo? Tak jdem na to. Jo, dobrý. Takže cajk, můžeme to rozpálit. Takže hrnečku vař. To se ještě může stát, protože je před obědem. Většinou tady může přijít i záběr, takže před kolem oběda je dobrá doba na kapra. Tak se může stát, že přijde i záběr. Takže přátelé, já to teď rozpálím a za chvilku to zapnu. Tak. Myslím si, že už to mám rozpálen. Tak to zkusím. No, tak ještě nemám. Ale já už to tam dám. Ale dám to tam. Nebudu to zdržovat. Teď se to stejně, se to teď stejně zkroutí. Tak. Budu potřebovat vidličku na obracení. Mám úplně ideálně vyvážen jako, když to řeknu, nemám úplnou vodováhu v tomhle. Ale jako dobrý, v rámci možností. Ještě přidám olej. Jinak úhoř je hodně mastnej, to jsem říkal. Ale taky zároveň je hodně slizkej. Úplně mi uschnul ten sliz na prstech, vidíte to? Tak, a teď to budem péct. Chviličku to budem péct, no. Chviličku díl. Úhoře jako člověk může dělat dlouho, jo?
důležitá věc, nebo musí, je, on je takovej tuhej. Jo, uhoří maso je tuhý, je to jiný maso, než jste zvyklý u ryby. Posypu to drceným kmínem, vůbec nemusím šetřit. A ještě tady mám česnek, ale dám ho tam, ale ne teď, by zčernal, bylo by to moc brzy, já se ho tady zatím jenom připravím. To je domácí česnek, přátelé. Nemá to chybu. Helejte, vypnu video, protože teď se mi to tady bude péct. Na to nemusíte koukat. A až budu přidávat další ingredience, tak to zase zapnu. Budeme ještě vařit nudličky, houbičky, všechno budeme dělat. Takže bude toho dost. Tak. Tak, teď to asi neškrtnu. Tak to musím udělat nějak jinak. Musím tadyhle napálit klasek. Jo? Dobrý. Už nám toho říct. Teď si teď vořil vodu. Na nudle. Tak, přátelé, rybu jsem otočil. Pokračuju v pečení, jo? Nic. Nic závratného. Dobrý je osolit tu vodu. Tak, a jelikož jsem pokmínoval rybu, tak co ještě udělám, protože to mám rád, dáme trošičku curry. Krásně to voní. Nevím, jestli jsem to říkal, ale když tady projela ta stráž, tak asi tak minutu po nich se mi normálně na hladině ve prostřed řeky ukázal 2 metry plus sumec. Viděl jsem ho úplně celýho. Viděl jsem hlavu i ocas. Nádherný, prostě nádherný zážitek. Málo kdy se tohle vidí. Úžasný. Takže přátelé, mě už krásně jako poznáte, že ten úhoř jakž takž je hotovej, to krásně poznáte, že to přestane prskat, jo? Přestane to prostě prskat. Už to vůbec neprská. A to je taková známka toho, že je to dobrý. Mezitím jsem si tady rozkrájel houby. Takže já si je tam teď takhle nadělím. Horší je jedna věc, že jsem si doma nechal pánek. Tadyhle mám ještě houby. Tady mám ten česnek, který si můžu a nemusím překrájet na menší. Je to pouze na vás. Samozřejmě mi tamhle kousek spadnul.
na zem, že jo. Tadyhle mi začíná vařit voda, takže já už teď musím chvátat. Tadyhle dám nudle, jedný nudle. Zbytek. Ještě bych tam jako rád dal druhý nudle. Tadyhle ty. Tak, tuhle šmakuládu si schovám na horší časy. Tak. Rovnou říkám, že vodu vypínám, jo? Vodu vypínám, ty nudle tam dojdou. Já teď se musím tady soustředit na tohle, to mi nějak tady přestává hořet. Přestává mi to tady pracovat. Teď musím opéct houby. Takže musím zvýšit forsáž. A zase, máme tam houby, tak houby vám pojmou hodně soli, takže můžete to všechno znova trošku osolit. Můžete přikmínovat. Můžete znovu přidat curry. Přátelé, to koření, který si tam vydáte, je jenom na vás. To je kouzlo toho vaření. Normálně se mi vypla kamera, nechápu proč. To se mi normálně nestává. Takže něco se děje, nevím co. Zjistíme. Promícháme. Jeden šéf kuchař by řekl, prohodíme a nebudem to tady házet, protože je to zlatý grál a my s ním nebudem házet. Pro mě je tohle zlatý grál, hoši. Možná tomu nevěříte, ale je to tak. Houbičky se musí dlouho dusit. Nemůžete to odfláknout. Nemůžete na ně chvátat. To nejde prostě, na houby nemůžete chvátat. Takže se s tím tady budu chvilku mazlit. Ono to všechno pustí šťávu, změkne to, pak ta šťáva zase se vypeče a zase bude ta konzistence skvělá. Nakonec si do toho všeho přidáme sekan rajčata. Takhle to vyladím, hoši, takhle to vyladím. Tohle to jsem dostal k narozeninám. Bohužel už nevím úplně od koho. Ale to mě mrzí, že to nevím, že si to jako neuvědomuju, ale každopádně je to přezávit. Vole, já to nevyndám. Jo, dobře. Ty vole, co jsem to tam... To... To tam vypadla nějaká kulička, vole. Jo, tak já jsem skurvil ten závit. To jsem dobrý, jo. Já jsem to skurvil, nevadí. Dáme si tam trošku týhle šmakulády. Ona se vyvaří. Vole, já to budu muset vypít, já na to nemám závit, jsem to utrh. Já to budu muset vypít. Mám na to dva dní. No tak, ty vole, já tomu dávám. Takže, přátelé, já to tady jdu dusit teďko, zase za chvilku to zapnu. Fouká jako blázen. Takže krásně se mi to tady dusí.
jednou za čas je třeba to míchnout, odlepit ode dna. Ty houbičky, krásně to voní. To je... Někdo houby nemá rád, jo. Já to nechápu, ale prostě tak, protože je jim, tak to nechápu, jo. Někdo nejí ryby prostě kvůli kostem, což taky nechápu. Ne, v pohodě, lidi jsou různý. Připravují se o ty dobré věci, co nám příroda nabízí a jsou nejlevnější a zadarmo. A nejkvalitnější, já tomu věřím, že jsou nejkvalitnější. Ty věci zadarmo. Takže já to tady takhle pěkně dusím, sem tam prohodím i tu rybu, otočím. Ona se taky jako tady pěkně dusí. Sice se to nedusí pod pánvičkou, ale co už no. Pod pánvičkou, pod pukličkou. Tak přátelé, a jedna z nejdůležitějších surovin, která tam nesmí chybět, je rybí omáčka. S tou opatrně. Ale jelikož do toho přijdou ještě nudle, už tam začíná syčet. Slyšíte to, jo? Ty vole, oh, to je karel, hoši, tohle je karel. Ty vole, to je pekelník, ty vole. Ha. Ty vole. To je hrozná rychtovice, ty jo. Ty vole. Jako ona hrozně smrdí, ale jenom chvilku. Pak se vyvaří a zůstane tam ta chuť po ní. A už je to úplně něco jiného. Hele, ale tohle, to byl dobrý Mordor. No zrovna to šlo na mě, jak jsem se toho pěkně nadej. Přemýšlím, co tam ještě dá. Jako když bych to chtěl jako hodně do čínsky, do Číny, tak bych tam mohl dát bambusový výhonky, jo. Ty vole, to se mi nechce, jako to si uvařím s něčím jiným. Ne, to bych to překarlil, to zase nechci. Ale co bych si tam mohl dát, už to tam mělo být, tak je bobkovej list, ten tam dám. Dám tam dva, ať se tam pěkně jako vymáčej v tom. Oni zase pustí další chuť. Takovou lehounce do hořka. Ale nic špatného. Je krásně vidět, že nevím, jestli to vidíte vy, ale to je jedno, vidím to já. Je krásně vidět, že ten úhoř prostě pustil spoustu omastků. Ten se mi tady teď peče. V tom se mi pečou ty houby. Jedna báseň, hoši. Ještě to chvilku nechám, tak 5 minut. Teď si sleju nudle, pak je k tomu přidám. Tak, já jsem si slil nudle. A můžu vám jenom říct, že čím lépe je slejete, tím víc do sebe nasajou tady ty špakuláty. Takže říkám, ještě chvilku počkáme, já si tady udělám dobře. Ale voda. Budeme pít vodu, ne? Tak. Popravdě jsem do toho chtěl dát ještě kolu. Trochu koly. Ale už to nebudu překarlovat tadyhle do sladká, už tam je toho sladkýho taky dost. Nebo sladkýho, toho kary je tam a tak. Budeme mi asi odplavat loď za chvilku, stoupá voda. Tak na zdraví, přátelé.
Jack Daniels s kolou. Naprostá bomba. Tak, teď to všechno odlepím. To přichycený. Už je tady toho přichycený jodou. Ty houby už se tadyhle chytají. A tadyhle ty rozblemcaný houby zase to podhoubí, to už stejně pevnější nebude. Takže tady všechno pěkně takhle odlepím od toho. Tak. A to jsme říkali vlastně, že tam ještě dáme tuhle tu šmakuládu. A já to tam fakt dám. Dám to tam všechno. Teď to tam nechám chvilku spolu s kamarádi. Kdybych měl bylinku, tak tam dám bylinku. Ale není tady ani kopřiva. Není tady ani kopřiva, takže to tam nedám. Jenuško, co tam je? Jsou konvalinky, jsou jedovatý, to tam dávat nebudu. Kopřivu momentálně nevidím. Bych musel dolů. Ne, nebudu tam dávat nic. Nechám to zatím ještě spolu s kamarádit chvilku. Tak přátelé, jdeme do finále. Jdu to tam nadělit, už se to tady spolu pěkně všechno zkamarádilo. Jdu tam nadělit tadyhle ty už pěkně vysušený nudle. Který vlastně po varu jsem hned vypnul, ale jelikož to jsou čínský nudle, tak ty se uvařily. Kdyby to byly jiný těstoviny, tak se neuvaří. Nebudou tak vařený a tady v tom by se dodělali. Což by jsme prakticky jako chtěli, když to řeknu blbě. Ale my máme čínský nudle, mám už je hotový, takže tady to jen tak párkrát proválím. A myslím si, že budeme moc servírovat. Takže koukejte, jakou luxusní záležitost jsem si tady na těch rybách dneska mohl dovolit udělat. A tady to období od toho léta, dá se říct už léta, je červen sice. A když začnou růst houby, když si můžete prostě chytit nějakou rybu, ať kapříka nebo úhoře, nebo cejna, to je úplně jedno. Doporučuju každému, neutrácejte tisíce za zbytečné jídlo, který si tam přivezete na tu rybářskou výpravu a půlku z toho zase odvážíte. Chyťte si rybu, udělejte si tu čerstvou rybu, najděte si houbu, dejte si do toho nějaký kapradíle nebo něco, to je jedno. Fantazie se meze nekladou. Přátelé, tohle vám neuvaří ani v interkontinentálu. Takže asi tak. Já mám vařeno, vypínám. Vypínám plyn. Všimli jste si, už jsem si tady uklidil. Každý správný kuchař si po sobě zároveň rovnou uklízí. To je nejlepší, co můžete udělat. Když se vám to povede a můžete si hned po sobě uklidit. Tak. Budu jíst z prkínka, takže si to dám sem. Mobil, nůž. Mám tady ještě vajíčka,
Ještě by se tam toho dalo přidat spoustu, ale to už bych zbytečně kombinoval. Tohle z toho mě bohatě stačí. Jsem spokojený, myslím, že se to povedlo. A určitě teď před váma tady dám košt. Nejdřív nudle. Ty vole. Ty vole. Tak to je výborný. Yeah. Teďko nějakou tu houbu. S nudlema. Ty vole, hoši. Kde pak? Přátelé, můžete mít manželky sebe lepší, sebe krásnější a můžou umět sebe líp vařit, ale tohle, to vám prostě neudělají, to vám neudělají. Je v tom cítit ten omastek z toho úhoře trochu. Mně to nevadí, někomu to vadí třeba může, mně to nevadí. Co chci hlavně ještě vyzkoušet, je ten samotný úhoř tady před váma. Musím foukat, bude vařicí, ale už se na něj moc těším. Takže uvidíme. Doufám, že je pěkně, že půjde. Že půjde od kosti. Mé čisté ruce od úhoře. Ještě trošku pofoukáme. Záběr dneska nepřišel, kromě ranního nádherného kapra. Od té doby se to vůbec nehlo. Doufám, je 11:30, doufám, že přijde poledňák, že přijde nějaká pěkná ryba a pojedu to zavést, protože tam ta koule je od rána a byla rozjetá, takže si myslím, že už ta nebude. Přátelé, jdem do toho. Poprvé to dělám s kůží, tak už je trošku, když to řeknu, tuhá a to maso je taky tuhý, prostě klasický úhoř. Výborná chuť. Tady vám takhle zbydou kostičky, to tam všechno zbyde na tom. Ale když byste je snědli, něco vám nestane, jsou úplně měkoučký. Nemá to chybu. Je to trošku horký, takže se nezlobte, že to u toho dělám jako grimasu. Ten úhoř je perfektně udělaný. A tohle vám musí zbýt v ruce. Jo? Tohle je to, co můžete teprve vyhodit. Já to dám sem, pak to tu zahrabu, nebo někam to zahrabu. Takže přátelé, se jdu najíst. Mám masnou hubu. Těším se na to. Nesním to všechno, nechám se ještě na odpoledne, na večer. Ale budu se hodně muset držet, abych to všechno nesním, protože to je prostě žrádlo. Tak se mějte a udělejte si úvody to samý. Nebo ještě něco lepšího.